Tak z mého pohledu musím poblahopřát hlavně našim holkám, že dokázali Spartu porazit a že byli celý zápas lepší. A myslím si, že už v první půli jsme mohli rozhodnout. Určitě jsme hráli lepší hru, předvedli jsme i dobrý kombinační prvky a na konci jsme vlastně v druhém poločase, kdy jsme prostě věřili, od začátku jsme věřili, že vyhrajeme. A v druhém poločase jsme vlastně zlomili zápas za 5 minut, v 55. Svitková, v 59. Jo, tam byla velmi dobrá přihrávka od Jany Tomáškovy ze strany. Věděli jsme, že na Spartu můžeme hrát takhle. A pak ten gol po rohu, tak ten byl výborný od Katky Svitkový. Takže my jsme spokojení a vlastně to, co jsme si předsevzali, to jsme taky splnili, ale je to jeden stupínek, není to nějaký vrchol, my ty vrcholy máme položený jinde. No, já si myslím, že tam to vyloučení mělo možná přijít už v první poločase za faul hráčky Dědinový na naší Cahinovou. Rozhodčí byla ještě tolerantní, dala i žlutou kartu, ale pak se ta hráčka po druhý vyfaulovala, protože byla přemotivovaná, je to naše bývalá hráčka. No, vstup do soutěže máme dobrý, protože si myslím, že od začátku dáváme hodně gólů. V každém zápase jsme dali dva a víc gólů. A jako my jsme si ty šance vytvářeli v každém zápase, jenom prostě jsme je neproměňovali, mohly ty být výsledky ještě vyšší, ale my jsme spokojení, pokorní a pracujeme dál. No, 9 let je strašně dlouhá doba, když to vezmete. Já jako si myslím, že tohle se oslavit musí a hlavně si to musíme užít, ten pocit toho vítězství a pracovat dál, aby jsme tu Spartu mohli porazit i příště. Tak jak se může hodnotit utkání, když se vyhraje na Spartou 2-0, takže samozřejmě excelentní. Nějaké chybičky tam byly, to je jako v každém utkání, ale vítězství je na naše straně a to je strašně pozitivní. Samozřejmě v těch minulých zápasech loňské sezóny si myslím, že jsme taky už ve většině zápasů měli víc ze hry, ale oni vždycky tam nějak ten gól prostě dotlačili a samozřejmě víme, že jsou nebezpeční při jakýkoliv střele, jsou důrazní v tom pokutovým území, takže jsem ráda, že dneska se nám podařilo jak vůbec k ničemu nepustit. Je to o to cennější, protože já bohužel všechny ty roky proher pamatuju, takže tohle vítězství je opravdu sladký a věřím tomu, posílali jsme zase tým a věřím tomu, že tenhle rok bude náš. Tak Kačka je obrovský talent, samozřejmě víme to tady všichni v té republice a my jsme strašně šťastní, že je v našem týmu. Je to týmový hráč, opravdu velmi týmový hráč a dneska si myslím, že ji všichni budeme večer děkovat. Tak z mýho pohledu určitě jsme na plný čáře přehráli Spartu, si to v závěru mělo pár šancí. Když jsme se teda modlili, aby už byl konec, ale to bylo jediný. Jinak jsme celý zápas měli hru pod kontrolou, měli jsme dobré akce, hodně šancí. Konečně jsme dali i góly, takže jsme zaslouženě vyhráli. Tak výkon, tak jediný, co bylo dobře, ty góly, no, ale jinak jsem hrála tak nějak jako normálně. První gól to na mě propadlo po pravý straně, po centru z pravé strany, kdy jsem si to zpracovala a pak jsem náhodně vystřelila, že to tam zrovna spadlo. No a z rohu to bylo, jsem to kopla, levou nohou jsem to tam nějak zatočil, tak je šťastně. No. Začátek, tak ze začátku jsme byli trošku nervózní, sehrávali jsme se, jsme pod novým trenérem, měli jsme různě postavený tým. Každý hrál skoro někde jinde, ale teď si myslím, že už je to super a že budeme hrát jen dobře. No určitě, já jsem tady velice šťastná, jsem ráda, že jsem tady a přišla jsem si pro titul, což se doufám stane.